večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, tak musím říct, i když je to vážná věc, tak radostná je, že se nám ty dvě dívky šťastně a v pořádku vrátily z toho zajetí tam někde v Pakistánu, nebo kde to byly. No, trošku mě zarmoutilo, když prezident řekl, že je nepřijme. Ne, protože bych si myslel, že má přijmout a vyznamenávat, to určitě ne, taky. Oni nejsou v takovém stavu, aby někam chudinky teďko mohli, oni se potřebují rekonvalescentovat. Ale zaujalo mě to zdůvodnění, jednak ta neomalenost taková, ale nepřijmu, protože nadělali plno starostí nám, státu, dětem, rodičům a já nevím co všecko. To jsem si říkal, stačilo říct, možná se s nimi uvidím později, až se dají do pořádku. No ale pak jsem si říkal, to říká Zeman, jo. Tady se kymácí nad korunovačníma klenotama. Bude říkat, že oni nadělali starosti státu? Jako... A oni všichni to tak napíšou, že teda to řekne omaleně. Jako to nejde, to... Na to je jenom jedna odpověď, jak já říkám, že i buranismus má svou píchu. To je takovej svět hospody, že co jsem říkal a dělal včera je jedno, protože dneska kralujeme na novo. Se vší úctou k tomu příběhu, to jsou mladý dívky, udělali chybu, tvrdě za ní zaplatili chudinky a já bych jim rád chtěl říct, až budou trošku v pořádku, prezident vás nepřijme, my rádi.